domácích mazlíčcích s psím psychologem Rudolfem Desenským. A já učím toho člověka se domluvit s tím svým pejskem. Heidi Janků. Jemu hodně chutnají zaječí bobky. A Helenou Jakšovou. Já jako majitel poznám, že ta granule je dobrá, toto mám ochutnat. To asi nebude dobrý nápad. Tenký let Dany Morávkové. Premiéra dnes ve 20.15 na TV Barrandov.